Dobrý den, dnes mám pro vás překvapení. Známe to všichni. Každému z nás se někdy poláme to nějaké kolečko. Někomu kolečko v hlavě. Někomu zase v hodníku. A někomu jako mě, u skateboardu, u busy, anebo u auta. My se však pátrali po tom nejznámější. Tak to je ono, synkovo polámané kolečko. Pro televizi Prima, Alexandr Boček.